moderátor, bývalý desetibojař, který jako první pokořil hranici 9000 bodů, olympijský vítěz, držitel všech medailí, včetně státní medaile za zásluhy, playboy a nejvyrýsovanější zpráva od dob Fejdipida, Roman Čeberle. Ahoj, Roman. Ahoj. Prosím tě, já začnu mojí klasickou otázkou, jak si na tom s pálivým jídlem? No, jsem na tom tak asi jako většina populace. Jako pálivý mám rád, ale tak decentně. Mm-hmm. Jak už to začne pálit hodně, tak už je to horší. Tak to si tady umilem, tak děkuju, můžeš. Tak na zdraví. Tak na zdraví. Tak, no. No. Já jsem začal tím, že jsi vlastně nejvyrýsovanější zprávař od dob Fejdipida. Víš, to byl Fejdipides? Ne. No, on to byl tvůj kolega. Byl to vlastně první zprávař, to byl ten, co přines zprávu o vítězství maratonu. To se bude jako stupňovat, jo? To se bude stupňovat, no. Ten, co přines zprávu o vítězství maratonu do Aten a umřel. Jo, položil za zprávu život. Takže mě by zajímalo, za jakou zprávu ty bys byl ochotný položit život, abys jí mohl hlásit? No. Jsou hned ostrý otázky na začátek. To jsem zvědavý teda. A musím to pak jíst? No, jako takhle. My jsme natočili přes nějakých 100 dílů a z těch přes 100 dílů to třeba 7 lidí nedalo. Takže můžeš to ukončit, bys nemohl. Takže myslím si, že budu 8. Nicméně. Tak my jsme jenom takový nosiči těch zpráv, že jo? Měli to on byl to... taky. On byl... To byl první zpráva, jako. No, on byl nosič, jako v tom pravým slova smyslu, ale my to jenom zprostředkováváme těm divákům, takže já vlastně ani nevím. Já mám odstup od těch zpráv, to znamená, samozřejmě prožíváš, když jsou nějaký špatný zprávy a jsou to v tom děti, tak to je vždycky takový horší. A ty lepší zprávy, ty si zase jako člověk užije. Ale asi nevím, jakou zprávu bych chtěl třeba opravdu říct. Nebo... Třeba zavládl světový mír. A pak bys jako umřel. To by bylo taky hezký, to by bylo taky sice hezký, ale to asi, to se asi nestane. No a chtěl bys, vyhovuje ti to jako dělat zprávy dneska, nebo bys preferoval tu starší dobu, protože s tvojí jako výbavou... Jakože bych u toho běhal ještě. No, jako víš, že bychom dneska to aplikovali a třeba bys někomu přiběh domů. Jo, já preferuju ty dnešní zprávy, ty jsou lepší. Tohle mi neřekli, ale to se bych viděl. Oh. Dobrý je to? Tak to vynikající. A je to dobrý. Na začátku. Jo. Desetiboj ty děláš jako 10 různých disciplín. A mě vlastně zajímalo, je to proto, že jsi nemohl vybrat jednu konkrétní, nebo proto, že ti žádná nešla natolik dobře, abys ji mohl dělat? Hele, je to asi proto, že jsem byl v tom sportu a v té atletice komplexní. To znamená, že vlastně ten desetiboj je samo o sobě disciplína, že se nedá považovat jako, že to je 10 disciplín, ale je to jedna disciplína, pro kterou musíš mít stejný dispozice a stejný talent, jako máš třeba na vejšku. Jo. A navíc mě to teda bavilo nejvíc z té atletiky. Já jsem skákal dobře do vejšky, do dálky, takže jsem přemýšlel na začátku, že třeba půjdu touhle cestou, ale když jsem si zkusil ten desetiboj, tak u mě zvítězil. No a nezažil jsi někdy jako situaci, když jsme u toho desetiboje, jsi říkal do pytle, proč jsem se nedal jenom na oštěp? Víš, jakože prostě odhážeš, máš konec, teď se podíváš vedle na oštěpaře, to má taky konec, ale ty máš před sebou ještě 9 disciplín. Neříkal asi z jednoho prostého důvodu, protože jsem věděl, že bych nebyl tak úspěšný jako v tom desetiboji. Že mi to pak jakoby i došlo. Jo. Že vlastně jsem, že prostě pro ten desetiboj mám daleko větší talent, než pro tu jednotlivou disciplínu. Já vlastně bych to chtěl posunout teďka k médiím.
Tam si psal, pak byla nějaká party s nějakýma dámama nebo s nějakou dámou, tak i na tohle vlastně jako jste si dělali jako srandu. Špindl si nepamatuju, tam jsem snad v životě nebyl. Máš teďka s partnerkou, když zvážníme, protože není tajemstvím, že se rozvádíš, sám si to říkal, jestli někoho teďka máš nebo ne. Mám. Jsi šťastný? Já jsem vždycky šťastný. Tak, mě tam zaujala jedna věc, a nepůjdem po té bulvární rovině, to mě ne. Ale já když jsem to viděl, to je asi 7minutový rozhovor, tak jsem si říkal, co je to za debila. ne ten respondent, ale ten, co se ptá, jakože naprosto nepřipravené otázky, koktal, to byly to takové ty bulvární, trapné. Já jsem tam viděl, jak ty jako nabíráš, jak to v sobě držíš a jak mu odsekáváš už pak jenom tak jako to, ty jednoduché věty. Jak ty vlastně se stavíš tomu, když se bavíš s nějakým takovýmhle debilem? Ne, že bych chtěl ukazovat na sebe, ale... No, to strefil asi hřebíček na hlavičku. No, tak já jsem se zařekl, že vlastně o tom soukroví už nebudu mluvit, protože to byla asi chyba, bylo to zbytečný a zrovna tenhle ten redaktor, nebo i tam, kde dělá, tak mě asi ten bulvár úplně nevadí, když si dělají to, co dělají, když se to baví, když se to v tom chtějí rýpat, ať už někdy je to v pořádku, někdy ne, tak spíš mě vadí, že třeba si vymýšlej, jo? Jako to mě vadí, jo? Že někde jsem viděl rozhovor, jakože jejich zásada, že nelžou a oni lžou. A to mě vadí na tom nejvíc. Když spekulujou, když si to člověk občas zaslouží, OK, je to jejich práce, i když ji teda neuznávám a vlastně i nechápu, tak ale OK, ale když lžou, tak mi to vadí. Tak to bylo, se horší věci. Bylo jenom bokem, ale já jsem to chtěl, ty jako člověk z médií, jak třeba ty vnímáš jako dnešní úroveň médií klasických? Jak si myslíš, že si stojíme teďka v tomhle ohledu? No samozřejmě, samozřejmě u nás je nejlepší Prima. Samozřejmě. Pochopitelně. Pak dlouho nic. Já bych to asi vrátil, když já jsem závodil, tak mě prostě na tom, na té novinařině, i když ty kluci zrovna sportovní jsou dobrý a já jsem se s nima znal, tak mě mrzelo, že to kolikrát hážou do takové spíš negativní roviny. Jo, že když člověk přivezl bronzovou medaili, tak se napsalo, byl jen bronzový třeba, což jakoby mě mrzelo, že si neuvědomovali, že vlastně zatím je strašná práce celý ten rok, že zatím je nějaký příběh, který nemusí vždy skončit dobře, protože ten vrcholový sport je fakt jako na hraně. A buď to je člověk dobrý, nebo je zraněný. A hold se to někdy nepodaří a ta konkurence je obrovská. A přivést už jenom tu třeba bronzovou medaili z mistrovství světa, i když je člověk zvyklý vozit i ty zlatý, tak je pořád úspěch. Tak jako v tom mě to mrzelo, že to nebylo podaný pozitivně, že se přivezla bronzová medaile, ale spíš jako negativně, že to bylo selhání. A já jsem to chtěl ještě teda k těm médiím, protože mě tam třeba vadí to, když ten redaktor, je to ve zpravodaji nebo v publicistice, že položí otázku, ten host se nadechne, že bude odpovídat, řekne první větu a on už mu tam skočí. Jakože je to u politiků, byť... Jsi vzpomněl nějaká... Ne, já jsem si vzpomněl, můj krk si vzpomněl na to, co je před chvílkou. Ne, ale že víš, jakože položíš to a nenechá ho ani dopovědět, pořád to někam směří. Asi je to vždycky o tom novináři. Mm-hmm. To znamená, že horší novinář a lepší novinář a ten lepší určitě podá dát tu otázku takovou, aby na ní mohl odpovědět dobře. A pokud teda na ní neodpoví, nebo je vidět, že kličkuje, tak pak by mu měl asi skočit do té řeči a vrátit to tam, kde by chtěl. Mm-hmm. Pokud mu skáče do řeči jen tak je to samozřejmě špatně. No a pak taky se stává, že třeba... nám se stávají jiné věci. Spíš, že když s někým děláme rozhovor, mm-hmm. tak samozřejmě ten čas je daný a někdy ten, s kým děláme rozhovor v těch zprávách, tak je, jako vysvětluje to až moc obšírně a začne mluvit o jiných věcech, tak pak jako se nám stává, že mu nechceme skočit do té řeči a to je pak daleko horší, než mu skákat. Jo, no a jak ty třeba vidíš budoucnost
klasických médií. Protože když si to vezmeš, tak dneska CNN, BBC, CBS, všem vlastně klesají ty ratingy, postupně klesá ta sledovanost. A jak ty vidíš budoucnost, kam se to bude posouvat? Já si vůbec nedovedu odhadnout budoucnost, tak zrovna to je docela zajímavý téma, protože to jsou tak dva dny zpátky, kdy jsem četl, že někde vytvořili vlastní zpravodajskou stanici pomocí umělé inteligence, že jo? Aha, to mi včetně moderátorů, včetně všeho, takže to je taky jako zajímavý. Jestli to bude mít sledovanost, nebude mít sledovanost. A buď to bude průšvih, nebo to bude v pohodě. To jsou jako dvě... jako takový dvě asi... Dvě pravděpodobné nevím, hodně varianty. Nevím, jestli to asi bude něco... Hele, kdybych já teď vzal telefon a ty jsi mi tady tři minuty takhle mluvil, tak já si doma už můžu udělat digitálního Romana Šebrle, který bude mluvit takhle... V rámci toho té umělé inteligence, jo? AI mu bude psát prostě to, co bude říkat, stačí si nahrát ten hlas, to stačí tuším ty tři minuty tam v té aplikaci, máš ten obličej a on už to všechno dodělá a vypadá to jako realisticky. Já bych si to měl taky někde zaregistrovat, abych šel z dobou, abych věděl, co a jak. Nejvyšší čas zaregistrovat si sám sebe prostě, jako osobnost prostě. No, to možná taky, no. A nemáš teda z toho strach, nebo zatím to jako nesleduješ? Tak teď trénuju ty kluky. 10 bojaře, mladý, 2 roky už teda. A tam to umělá inteligence nenahradí 100%. Tam to prostě nejde. Tam jako ty kluci jednak to budou muset odběhat sami. Ty tréninky, to jsem přesvědčený, že ta umělá inteligence nedá. To prostě tam musí ten trenér zareagovat i na to, jak se cítí, jestli ho něco bolí z předchozího tréninku, z tréninku 3 dny zpátky, musí přemýšlet i dopředu na těma závodama. Tam nás ta umělá inteligence snad nenahradí. Řeknu radši snad, protože člověk nikdy neví, ale tam si myslím, že ne. No. No a co třeba by museli udělat pro to, aby se stali tebou? Myslím v tom úspěchu. No, to máš asi taky trochu daný geneticky. Jo, že mi třeba... Až takhle demotivační to je, jo? Takže jako já třeba... To asi to není úplně demotivační. A no pro mě určitě, já jsem chtěl po dnešku, jakože pojedu na příští olympiádu. Začít skákat o tyči. To teda se vší úctou, ale nevím, jestli už není pozdě. Tak pozdě není život nikdy. Začíná pozdě po 50, až ne, někdy se to říká. Takže po 50 já mám ještě spoustu času. Kolik je ti? Mě 38. Tak to jsem si myslel, že už je pozdě. Ne, v tomhle ta atletika, nebo respektive ten sport je neúprosnej a vlastně spravedlivý. Takže tam, a nepomůže tam mi se bojím, že už si nepomůže ani světlá voda. A nepomůže mi třeba zkušenost, že jsem se na to hodně díval v televizi, když jsem byl mladý? No, možná, kdyby ses hodně dobře díval, tak jakoby... Já jsem se hodně, učil jsem se od tebe a Tomáše Dvořáka, takže... Tak to ti pomůže. To ti pomůže. Ale já to věděl, že se k tomu dostane. Takhle, já myslím, že začne karneval ještě zítra, ne? To začne ten největší, ono to totiž pálí mnohem víc, když to jde na svobodu. A zrovna zítra letím pryč, tak to bude paráda v letadle. To se na to těším. Jo, v letadle. A v kolik letíš? Ve 12. O, já většinou druhý den do 12 se moc nevzdaluju od toalety. Jo? No, to pak jako... Je to takový trošku William Wallace, jako chce to na svobodu. Mm-hmm. Mám na co těšit. Takové statečné srdce. No tak... To jsem vybral dobrý den. To bude příjemný let asi. A mě vždycky zajímalo, jak to jako funguje jako prakticky. Když přijedeš na olympiádu, čeká tě tvůj životní výkon. Tak jako co se děje ale prakticky? Jakože jdeš na pokoj, podíváš se na Facebook, tehdy ještě asi ne, že jo? Nebyl. Jako prostě co sedneš a koukáš do stropu a říkáš si tak zítra, tak budu po městě, nebo... Si mimochodem pamatuju v 98., když jsme přijeli do Maďarska na mistrovství Evropy a byl poprvé tam taková maringotka s internetem, tak jsem se posadil před ten počítač a vlastně jsem nevěděl, co mám dělat, že jo? A že zrovna vlastně, Maďarsku? Co to vlastně... To mistrovství světa bylo v Maďarsku, takže to tam jako přijde... No já vím, jako, že ten internet byl zrovna v Maďarsku, tam bys to úplně nečekal, že jo? No, a ne, to bylo kvůli tomu mistrovství světa, ale... No ne, promiň, a jaké jsi z toho měl zážitky, jakože když jsi... Nějaký, já jsem nevěděl, co s tím, jo. Jsem se to jako co jako to.
Ne, já si pamatuju, my jsme to měli v knihovně na Jasu Valach ze Vsetína a někdo mi řekl, že tam můžeš třeba napsat houba. A ono ti to najde jako všechny houby a tak. A já si říkal, tak budoucnu mi explodovala hlava, říkám, co to je. No, tak já si pamatuju tenkrát, že to bylo strašně pomalý. To je jediné, co si pamatuju. A byly takové fotky, u kterých to bylo vyloženě nepříjemné, když to bylo pomalé. Že se scrollovali. No, no. No ale zpátky k té otázce, tak to byla moje druhá olympiáda. A ta první, tak oni byli vlastně podobný. Já už na tu první jsem měl s tím, že chci medaily. Na tuhle jsem jel s tím, že mě nezajímá v podstatě nic jiného než vítězství potom stříbru před těma 4 lety. Máš volno, přijdeš na pokoj, no nic, tak máš počítač, tak si buď to zahraješ nějakou hru, nebo si přečteš nějakou knížku nebo něco. Pátek ráno se jdeš rozcvičit, takže je to taky rychlý. Znova jdeš na pokoj, jak odpočíváš. No a pak už jsou dva dny závodu. Tak to už takže je, jako jedeš vlastně na dovolenou, tam si odpočíváš trošku. No, úplně dovolená to není, jo. Je to takový stresíček. No právě to mě zajímalo, jako co děláš co dělá ta hlava. Nebo kdybys teďka pracuješ takhle s těma mladýma sportovcema, to znamená, jak ty zabavíš tu hlavu, aby tě nezačala stresovat, že jo? To je obrovský tlak přece. No, ale ono je to dobrý ten stres. Je to jo, dobrý. Bez toho stresu ten výkon nejde. Když člověk není nervózní a nemá ten stres, tak většinou to není takový výkon, jaký je právě s tou nervozitou a s tím stresem. Řekněme, že já bych byl tvůj svěřenec. Jo? Mladý ne, ale talentovaný, nová naděje české atletiky. Je to moje první olympiáda, trenére, ještě jako nemám moc zkušeností. Co bys mi dal za rady? Zítra máme závod, jdu na 10 boj. Takže co mám dělat, co nemám dělat? Nic, dělej v podstatě to, co jako je ti příjemný. Tak samozřejmě nejdeš si zaběhat, nejdeš si do posilovny, musíš v podstatě odpočívat a čekat na ten závod. Okay. Hodit nohy nahoru a čekat. No a jak se s tím vyrovná hlava, tak to už je na každém. Je to fakt jako alchymie, docela ten velký výkon, ten špičkovej udělat. Děkuju, trenére, zítra to zvládnu. No, takže... Já vidím, jak se nade mnou zmluvil. To není nad tebou, ale tak já ty kluky mám a prostě, nevím, hodit nohy nahoru a dělat si, nevím, jestli někdo má rád hraje hry, tak ať si zahraje hry, někdo rád čte, ať si přečte, někdo se může jít projít. Ne, teda takhle, říkal 10 kilometrů no, asi ne. Říkal jsi, jako... že tam můžeme dělat cokoliv, co nás baví, můžu si tam přivést svoji ženu? Tak to se prý nedoporučuje. Asi to úplně není ideální, no. Asi to není úplně ideální, teď teda ne z toho fyzického, z toho fyzického pohledu, protože jako asi každému vyhovuje něco jiného. Ale říká se, že předtím by se... Asi to není úplně ideální. Není. Já jsem to nepraktikoval, takže si myslím, že to není ideální, docela jo. Dobře jsem závodil. Dobře, dobře. Jo, a tak jo, tak jak, proč ne, jako na hodinku, na dvě se někde projít s manželkou, s někým jako klidně, ale pak jako ať se člověk, pak už by se ten závodník měl věnovat sobě, takže to bych určitě nedoporučoval manželku. No. Dobře, dám na tvoje rady, trenére, děkuju. Zítra to bude zlatá. Pierre de Courbeten řekl slavné, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. Já s tím třeba nesouhlasím totiž. Souhlasíš s tím? No tak on každý nemůže vyhrát, že jo? Každý nemůže mít medaily. A každý musí být soudnej a vědět, kdy o tu medaili může usilovat a kdy ne, takže někdy je to zúčastnit. On totiž, to já jsem chtěl říct, já nesouhlasím tady s tímhle moderním, on totiž ten původní jeho výrok byl, že důležitou věcí v životě není vítězství, ale zápas. Základem není to, že se zvítězilo, ale že se bojovalo dobře. Má úplně jiný význam a s tímhle já třeba naprosto souhlasím. Jo, to já s tím taky souhlasím, no. Takže samozřejmě, když pro to člověk udělá všechno a řekne si to, tak si to v podstatě i svým způsobem užil, že jo, i když tím vítězem není. Přesně tak. Oh,
Tady to už začíná taková olympiáda trošku. Dobře. Když tak tam máš i... Jo, já se slyším, ale nějak není, nemám chuť úplně. A rum pomáhá jako. Jo, fakt. No ale já jsem teď takový jako odlehčenější, ale jsme se bavili o desetiboji, ale já jsem Valach a na Valašsku jako je desetiboj brnkačka. Ale zajímalo mě... Tak to máš Dvořák, ze Zlína, že? Ano. No ale Zlín to jako... To se říká, oni by rádi byli Valaši, ale už jsou tak jako na okraji. Ale to je desetiboj, ale u nás na Valašsku je Valašský trojboj. Zažil jsi někdy Valašský trojboj? Ne. Valašský trojboj je pivo, víno, Slivovica. Hezký. Takže mě by zajímalo, kdybys podstoupil olympiádu ve Valašském trojboji, jak by to třeba dopadlo? Asi dobře. Mám rád pivo i víno. Máš trénink jako, jo? Mám rád pivo i víno a ta Slivovice dělal tchán, takže jako taky... Kdyby tvoji rodiče viděli historii prohlížení ve tvém telefonu, jaká by byla jejich reakce? No, maminky vůbec nevím, to jako... Ta by to asi neřešila. Já tam asi na nic nekoukám, jako... Tam není nic... No, teď právě, kromě, já jsem nic takhle, nenaznačoval. Kromě porna tam není nic kontroverzního. No, tak to je v pohodě. Kromě gay porna tam není nic. To tam nenajdou. No takže by byli vlastně, táta by byl by byli pyšnej. V pohodě. Táta. Ten by byl pyšnej na všechno. Jo. Čím horší, tak tím by byl pyšnější. V roce 2005 si řekl, do Finska už v životě nepojedu. Byl jsi od té doby ve Finsku? To je dobrá otázka. 2005 jsem to řekl. 2005 to řekl. No, nebyl. Nebyl. Ale jel bych tam rád. Jel bys tam. Zasaunovat si. Jel bych zasaunovat si. Přesně to mě napadla, ta sauna a ty jezera a ty lesy. Se na to podívat určitě, no. Na hokej, no nějaký mistrovství světa. Ono to tehdy bylo, protože tehdy vlastně se opřel finský tisk, kvůli té glukóze, co jsi tam jo, měl. Jo, mě je jasný, kvůli čemu to bylo. No. A tam panovaly debaty, že to je o tom, že vlastně Němci a Finové jako tlačili na to, aby se to medializovalo, protože jejich jako svěřenci tím mohli získat lepší umístění. A moje otázka směřovala k tomu, jestli třeba takovéhle tlaky v tom vrcholovém sportu jsou jako časté. Já v podstatě... Tenkrát ani nevím, to byla taková zvláštní kauza, protože to samozřejmě nebylo nic zakázaného, bylo to povolené. Jak si to pamatuju? Akorát se ten rok jakoby změnili nějak pravidla pro to užívání, což někdo věděl, nikdo nevěděl. Takže my jsme vlastně nedělali nic špatného, co bylo, taky jsme to neskrývali nějak, takže to viděli i ty kluci, který pak jako asi řekli, že kdo ví, co to je, no, taková zvláštní kauza. Jo, ale já jsem to nechtěl tady na tohle, to bylo, že jo, a ty jsi dodržel své slovo, že od té doby jsi ve Finsku nebyl, takže... A to saunování ti určitě asi chybí. Asi jsem to tak nemyslel, já miluji saunování. Já taky, ale já mám většinou smůlu, že tam jsou samý chlapy. A to je fakt ošklivé. Jako já jsem v saunování zjistil, že neexistuje nic hnusnějšího, než je nahý chlap. Jako v tvém případě by to bylo asi jako výjimka, a to říkám jako heterosexuál, jo? Ale to je objektivní fakt. Ale jinak takový průměrný chlap ve 40, nahatý, třeba se 100-kilovou váhou, já jsem fakt začal obdivovat ženy. že tam no ne, tam tak vem si, jako my když jsme se ženou, tak je tam nahá žena, že jo? Což je z 90% krásného něco. Tady je ten poměr přesně opačný. Takže nahý chlap jako opravdu... Přiznám se, že tak tímhle způsobem se na to saunování nikdy nekoukal. Jako, jo? Já, víš, tak v té sauně jsou samý nahatí chlapi, máš čas přemýšlet, tak si říkám, chudáci ženské. No, tak možná na tom něco bude, no. Ale já jsem chtěl, jestli ty tlaky, teď to můžeš jako z pozice i toho trenéra vlastně, jestli jsou v tom vrcholovém sportu nějaké na ty sportovce, něco musíš, něco nemusíš, jestli tam třeba jsou i tlaky jako skrz třeba doping, že jo, to je velké téma. A teď se to čím dál častěji ukazuje, že ti vrcholoví sportovci, jako spousta z nich dopuje, nechci říct skoro každý, ale... Když to vemu na tu atletiku a k sobě, když jsem ještě závodil,
tak vlastně jsem se s tím setkal až úplně na konci kariéry, kdy mi to nabídnul nějaký Řek. Kdy už jsem šel dolů a nabídnul mi to a to jako... Nějaký gyrosky. Říkal, tak já asi nezahodím tadyhle 15 nebo 12 let tenkrát své kariéry jenom kvůli tomu, abych pak měl ještě nějakou medaili nebo něco, takže jsem to hnedka odmítnul. A vlastně si nedovedu představit, aspoň ty poslední roky, posledních minimálně 5, 6, 7 let, co jsme to dělali, 10, vlastně celou svou kariéru, jak by se to dalo udělat. Protože my jsme už museli vyplňovat každý den, kde jsme. Každý den tam mohl někdo přijít, když jsme tam nebyli, tak to musel vysvětlit, což většinou jsi nevysvětlil. Nebo vysvětlil, kolikrát bylo vysvětlení, ale to nikdo nebral, takže jsi tam fakt musel být. A když jsi tam nebyl, tak jsi měl první napomenutí, za 3 napomenutí automaticky jsi měl distanc. A testovali tě třeba 20krát za rok, takže jako fakt si nedovedu představit, jak by to šlo jako nějak udělat a skrývat. Sportovce si můžeš podat ruku a víš, že na čem jste se dohodli, tak bude platit zítra, pozítří, za měsíc, za rok. Nechcete vy sportovci víc do politiky? Jak vnímáš jako teďka náš český sport jako u mladých? Třeba absolutně nejsem zastáncem toho, že se nedávají známky ve škole. Vzít je a? Mlátit jako skout, jo. Jako už. Policisté museli použít vepřový sprej. Uprchlíci covid. Ale vypadáš jako... Že pohoda. Ale... Že aténský žár tě jako zucelil. Často spadne. Takhle po té první jsem si říkal, že jich víc nesním. Ale? Zřejmě ta první mi vypálila všechny ty... Úplně, všechny perceptory ty, a... Jo, takže teď už tam mám jenom plechovou hubu. Možná začal účinkovat diktador. A nebo. Jako voják a zaměstnanec ministerstva obrany, co říkáš na svoji vedoucí, paní Černochovou? Nebo je to velitelka? Jak vlastně? No, je to ministryně obrany. A čili tvoje je to... Vrchní nadřízený. Je Petr Pavel, že jo. Je vrchní velitel ozbrojených sil. Tak ta vedle. A na něm nechám, co říká paní Černochové. No a třeba vystoupil bys z OSN taky, nebo jak máš tady tohle? Tak zrovna to OSN... To je těžká otázka, no, samozřejmě. Jsou tam všichni, ale jako tu svoji funkci... To jsou takové politické otázky, kterých ne, že bych na ně neměl chuť odpovídat, ale v podstatě se necítím úplně v tom tak nezběhlej, protože samozřejmě to sleduju, ale ne tak informovaný, abych mohl dělat soudy tam nebo tam. Takže jako okay. To bylo jako, abych se asi do toho úplně nepouštěl. No. Mm-hmm. Jako voják, teď je jako poměrně dost válek různě po světě, kdyby na to došlo... Tak já jsem v záloze. Já vím, ale ty zálohy se dají aktivovat, zvlášť když by se to přesunulo trošku sem. Šel bys do boje jako, nebo měl bys obavy z toho? Tak vždycky záleží na situaci. Mm-hmm. Tak když jde o rodinu a o blízký, tak jako člověk bojuje vždycky, že jo. Mm-hmm. Takže by asi šel. A kdyby tě třeba poslali někam do Pacifiku, protože tam něco vypuklo a musíme tam aktivovat a vyslat naše jednotky i se zálohama. To bys možná sednul na letadlo na Kanáry, ne? Tak bych asi poprosil, jestli můžu hlídat muniční sklad u nás v týmu. Budeš budovat mír tady, pěkně. Ne, to nevím, vždycky záleží na těch okolnostech. Mm-hmm. OK, a ještě tady poslední. Kdyby tady teď vedle tebe seděl desetiletý Roman, Desetiletý Roman. Já by dostal facku. Ne. To je čokoládová. Ta je v čokoládě. Tu nechci. To je určitě nějaký fígl. Počkej, a teď čokoládu máš rád, ne?
Mám rád čokoládu, ale tuhle čokoládu si myslím, že bych neměl rád. Tahle, jo? Aha. OK, tak jestli mi pošleš ty dvě. Kterou jsi vybral, tu čokoládovou? Tu čokoládovou. To byla fakt jako v pohodě. No, tak máš rád sladký, my jsme to mysleli s tebou. Jenom dobře. Půlku, jo? Stačí, jako ideální je celé, když to dáme, ale když dáš půlku, tak se dostaneš do síně slávy. A od té doby se ti otevře celý svět. Jo. Takové to, máš takový ten výraz, jakože kam jsem to do prdele vlez? No ne, mám to jako, mám to na prd, že jo, mám to takový to daný. Jo, a ty máš takovou malou, to bychom klidně mohli dát celou, člověče. Ne, to, mám to takový na prd. Takže já vždycky říkám příjemnou smrt, takže půlku, jo? Ten kamarád přines, ty, a já to s ním nejed, ty jo, a tady jako se nechám vyhecovat, jo. To je takový, ty jo. Byl bys býval, měl já nějakou příkladu. Takový, proč jsem se nenarodil? Třeba v Indii, co? Ne, tam jako, by to bylo ještě. Jsem se nenarodil takový, že jako bys řekl, ale jako proč? Jo. Proč? Jo, jako že bys řekl, ale ne. Proč? Kašlu na to. Je to, budeš na to vzpomínat. No tak. Tak, příjemnou smrt. Víš, je chulka. Dobrá. No vidíš. Jsem si možná já vybral blbě. No, teď je. Na závěr. Není dobrá. Tak není ta svině dobrá. Tady máme právě, teď je takový ideální segment. Ještě klidně to můžeš dojíst, úplně v pohodě. Nežiníruj se. Jsem v té Hall of Fame? Ano, jsi tam vstoupil. Hrdině. A teď je pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere? Protože teď je na to ideální situace. A je to vlastně taková... taková psychologická poradna. Si nebude pálit prdel. Bude. Rád bych ti řekl, že nebude, ale to bych pál. A jestli to bude v letadle, tak to bude zábavnější. Nevím, co dřív. A tak není to tak hrozný. Ne. Já jsem měl... Já si přehlu takový blbej nápad, že bych to dojet. Ale dej si. Už ho nemám. Já si dám klidně s tebou. Jinak bacha na oči. No, to je pravda. To nechceš. Ale tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Čurat se taky asi nebudu. Tam taky opatrně. Tady byl Honza Tuná a říkal veselou historku. Dám si ten kefír, promiň. Jak jsi zapomněl, že si utřel čili do kapesníku a pak ten kapesník použil jako jinak. Víš proč? Protože jeho to není z Valeska, tak to nebudu říkat. No, ale tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Teď. Teď je to teď, protože teď to bude opravdové. Ale mě nic neštve. Já se snažím žít tak, aby mě nic neštvalo. A když mě něco štve, tak se s tím hnedka rozloučím a nechám doplavat. No a co děláš pro to, abys byl v zenu pořád takhle? Aby to nic neštvalo. Takže zase, to se lehce řekne. Ať mě tě to neštve, ale pak to udělat. Já si to taky říkám každý den, to dneska mě nic nenaštve. A pak kolikrát přijde něco, s čím jsem nepočítal. Ale já tam mám asi to potom tátovi. Aha. Že si jako nic neberu dlouho. Jo. Takže
Takže když to tak vemu, tak jako nevím, no. Mě asi nic neštve. No, jsem spokojený. To je krásný. A já budu vždycky. Super, tak poslední dvě otázky. První, co bys vzkázal hejtrům? Obecně, takovým těm lidem, co cokoliv člověk udělá, hned automaticky hejtujou. Nic. Nic, protože je to úplně zbytečný. Slyšel jsi někdy o Siddhartu Gautamovi? Ne. Známější pod jménem Buddha, já nevím, jestli jste se třeba nepotkali. To už jo. Ne, to zas ne. Ale... Máte podobné názory. Dobře? No tak ne, tak jako, rozumíš, tak ty... Jo, nic. Nevím, no. Nic bych jim jo, v pořádku. A poslední, co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? No, ať vydržej. Ať vydržej a ať si za tím snem jdou dál. I přesto, že potkají na té cestě spoustu překážek a spoustakrát je to hodí na té cestě zase zpátky. Jsou krásná slova na závěr. Já ti moc děkuju a gratuluju ke vstupu do Síně slávy. Děkuji, děkuji. Od teď tvoje kariéra vezme úplně galaktické obzory. No, dneska a zítra. Galaktické obzory. To se mi všechno objeví. Já jsem si mimochodem teda šáhnul i do toho oka, takže jako perfektní. Už se ty obzory začínají objevovat. Naštěstí jenom na kraj. Tak a já tady mám jenom posledních pár otázek od diváků, takže to půjdeme teď na to, jo? Tak super, děkuji.